Davide, my jsme měli rozmluvený o tom, že vlastně zpěvák nebo herec a orlík jsme měli tak trošku. Tak jak to tam bylo v tom orlíku? Jak jste se do něj dostal? A jestli jste ho zakládal nebo nezakládal? Povídejte. Jo, bylo to tak, že já jsem vlastně začal někdy v 15 hrát na kytaru. Měli jsme doma Španělku a to byla kytara mojí mámy, která se taky učila jako malá, nebo jako mladá. Takže ty Diany a tohleto. No a protože ta kytara tam ležela na skříni, tak prostě jsem projevil přání nějak taky jako, tak mě naši přihlásili do Lidušky. Měl jsem výbornýho pana profesora a učil mě klasiku. V Hradci Králové to bylo. A chodil jsem do Adalu tam k panu profesorovi Fričovi, který mě teda učil na tu kytaru klasicky. No ale samozřejmě přišla puberta, já jsem prostě začal do té kytary řezat trošku jako jiným způsobem. Přendal jsem si ji z jednoho kolene na druhý, protože klasická kytara se drží takhle a no, prostě jsem začal hrát něco jiného a od té doby jsem byl ztracený. Prostě hrozně jsem si přál mít nějakou kapelu a dokonce i s hradeckýma kamarádama, s nějakýma jsme se scházeli, jen tak jsme si jako brnkali a sněli jsme o tom, že jednou budeme slavní. Pak jsem přišel do Prahy, začal jsem se teda věnovat tomu studiu herectví nebo tak a spíš tak jako trochu jiný život jsem začal žít a ta kytara vlastně šla sice trošku bokem, ale pořád jsem si jako brnkal a vlastně jsme na škole měli kytaru jako povinný předmět, stejně jako klavír, protože jsme byli hudebně dramatický oddělení konzervatoře, tak tam byly takový takzvaně obligátní hudební nástroje, který jsme museli jakoby trošku zvládnout, tak u toho klavíru to nebylo moc slavný, ale u té kytary tím, že jsem měl trochu náskok, tak profesoři na mě nakládali trošku jakoby složitější, takže jsem se učil dál a vlastně se jakoby doprovázet a nebyla to jenom ta klasika, ale bylo to jako vlastně doprovodný nástroj a to. No a potom jsem se potkal s Danem Landou a to už jsem měl elektrickou kytaru a ten aparát k tomu náležitý, který jsem si pořídil za nějaký ušetřený peníze. No a on říkal, no tak to prostě založíme skupinu a protože psal se rok asi 87 a doba byla taková všelijaká, že jo, ten komunismus tady, takže my jsme vlastně založili takovou jakoby trošku ilegální skupinu, žádný přehrávky jsme neměli a tak prostě vzniknul Orlík, no, a vlastně jsme vznikli jako taková sklepní skupina. Ty první koncerty byly vlastně tak trošku jakoby na tajno, většinou to bylo tak, že si někdo vzal na triko to, že pořádá nějakou takovou jako privátní, nebo to ani tak nešlo jakoby vlastně privátně, ale bylo to vždycky třeba, že zahrádkáři, prostě na nějaký papíry jsme hráli, jakoby amatérsky a to. No a mělo to tenkrát docela dobrý ohlas. Musím říct, že vlastně první kapely, se kterými jsme vystupovali, protože sami jsme neutáhli celý večer, to by nebylo možný, ale vlastně začínali jsme s vanastovejma věcma, se 3 sestrama a s různýma hardkorovejma kapelama, které v té době taky fungovaly na podobné bázi. Ale myslím, že kdyby tam vlítli policajti nebo prostě se začalo o to někdo zajímat, takže z toho mohl být jako velký mazec, protože to vlastně bylo ilegální, tam se jako žádná hudební produkce neměla odehrávat, takže to bylo po takových pražských klubech, nebo dokonce jednu si pamatuju, že jsme vlastně náš první koncert byla jako mikulášská. Jakože pro děti, tam žádný Mikulášská děti, pro děti Orlík. Ne, tam žádný děti nebyly samozřejmě, tam byli samozřejmě holohlaví magoři a pak lidi s pilama na hlavách a různý takovýhle zjevy a my jsme tam hráli a tím vlastně jsme se dostali do nějakého povědomí a než se o nás stihla začít zajímat policie, která teda samozřejmě měla v té době velikou moc nad různýma ilegálníma hnutíma, takže já si vzpomínám, že jednou dokonce to bylo v roce, kdy utek Pavel Kříž do Kanady, v roce 88, tak nějak o prázdninách,
a jsem dostal předvolání, obálka prostě s modrým pruhem, že se mám dostavit na Barťák a já jsem si myslel, že to je kvůli Pavlovi, že se mě budou vyslýchat, jestli jsem to věděl a jestli prodával své osobní předměty, aby měl na letenky a takovéhle věci, takže jsem se tak jako na to duševně připravil. No a už v tom výtahu na tom Barťáku mi říkali, no vy teda, Davide, hned prostě všechno o mě věděli, to bylo to úplně strašný a mně došlo, že vlastně to vůbec není kvůli Pavlovi, ale že to je kvůli té muzice, jako kvůli kapele.